Tak a my se teď vrátíme do poslanecké sněmovny za Emou Smetana. Emo, co tedy bude dál? Ano, tak jak již bylo řečeno v té předchozí reportáži, naprosto klíčové je to, zda se zítra na tom jednání poslaneckého klubu ODS konečně dohodnou rebelové ve straně s premiérem Nečasem. Lehce tomu nasvědčuje fakt, že i jeden z rebelů Petr Tluchoř oznámil, že v případě potřeby premiérovi předloží svůj vlastní návrh o tom, jak by ten kompromisní balíček měl vypadat. Pokud se skutečně rebelové s premiérem dohodnou, tak by to druhé čtení mohlo proběhnout již zítra a hlasování už příští týden. To, zda se opravdu dohodnou, je ale v tuto chvíli nejisté a proto je nejistý i osud vlády, která skutečně bude muset padnout v případě, že ten daňový balíček nakonec poslanecká sněmovna neschválí. Nicméně jedna ze sázkových kanceláří věří tomu, že premiér Nečas vládní krizi ustojí, a to v kurzu 1,25:1. Naopak scénář, že bychom na konci roku měli mít již nového premiéra, si tato sázková kancelář cení v kurzu 3,3:1. Nechme se tedy překvapit, já už teď přeji hezký večer a zvracím slovo do studia.